Honda CR-V je osobní automobil vyráběný japonskou automobilkou Honda. Vyrábí se od roku 1996 ve Velké Británii. Má stálý pohon předních kol s možností zapnout pohon všech kol. Je vozidlem, které si dokázalo zajistit oblibu i v Evropě. Jednou z hlavních deviz CR-V je prostornost interiéru, která se ve své době s klidem mohla měřit s kategorií MPV, tedy velkoprostorovými vozy. Dojem z kabiny tak kazí jenom záplava různých odstínů šedi na sedadlech, výplních dveří, přístrojové desce, prostě všude. Nápravy se tahle generace nedočkala až do skončení výroby v roce 2001. Když se vyslovilo jméno japonské automobilky Honda v polovině 90. let, jen málo kdo si vybavil něco jiného než sportovní kupé, dostupné hatchbacky s vysokými výkony nebo rychlé motocykly. Jenže boom SUV v zámoří byl v plném rozkvětu a tak ani Honda nechtěla přijít o svůj díl koláče. Model CR-V, tedy Compact Recreational Vehicle, nebo Comfit Runabout Vehicle, Japonci postavili na bázi Civicu, pro Ameriku roku 1996 ideální auto. Nezávislé zavěšení všech kol, dvoulitrový motor 94 kW a čtyřstupňová automatická převodovka byly standardem, který znamenal za mořem úspěch. V roce 1997 se CR-V dostalo také do Evropy. V nabídce se objevila nezbytná ručně řazená převodovka a díleři Hondy si i přes vyšší ceny nemohli na nezájem zákazníků stěžovat. Velkým trumfem Hondy CR-V byl prostorný interiér. Honda královala na silnici a z vlastní zkušenosti i v terénu nesklame. Ale také v praktických měřítkách. Karoserie s délkou 4,52 metrů měla rozvor 2,62 metru a tak uvnitř bylo překvapivě mnoho místa na předních i na zadních sedadlech. Zavazadlový prostor je velmi plochý. Má základní využitelný objem jen 375 litrů a vysoko umístěnou podlahu. Přístup k němu je skrze do strany otvíranou záď, panty na pravé straně. Okno se ale vyklápí vzhůru. Auto můžete sehnat ve dvou verzích motoru, a to 2 litr 94 kW nebo 108 kW. Terénní vzhled CR-V dodává rezervní kolo uchycené na zádi, ale také bohatě plastem obložená karoserie. Pokud předchozí majitel zůstal u originálního rozměru pneumatik, to je 205x70 R15, není třeba se obávat nepohodlí při jízdě, ale na auto jde použít i rozměr 215x75 R15. Sám je na autě mám a podvozek se tím lehce zvedne. Podvozek s lichoběžníkovými nápravami vpředu i vzadu by odvedl dobrou práci i v nejednom sportovně zaměřeném sedanu. Takže v Hondě CR-V s většími zdvihy kol pracuje i na našich silnicích více než spolehlivě. V terénu náhon na všechny čtyři kola nesklame. Dokázal jsem s ní projet i v lese na místech, kde projížděl Harvester. Terénní schopnosti CR-V jsou vážně dobré. Toto zvýšené kombi s pohonem všech kol má skvělou výšku 20 cm. Já jsem si auto zvednul, takže Prahy mám vysoko od země 47 cm, ale karoserie je do terénu příliš dlouhá. Motor i výfuk nemají žádné kryty, které by je chránily před mechanickým poškozením, takže těžší terén Hondu obvykle ze spodu nesmazatelně poznamená, pokud není zvednutá. Na rozdíl od většiny systémů s viskózní spojkou, má sice dobře vymyšlený systém s hydraulicky ovládanou lamelovou spojkou, která funguje o něco rychleji, jenže její sepnutí je v interiéru cítit jako výrazné cuknutí. V kluzké zatáčce tak může dojít k paradoxní situaci, kdy nejprve začne ujíždět předek a po druhém sepnutí spojky naopak znejistí zadek. Navíc může spojka při projíždění vydávat nepříjemný pískot,
Jedna z mála závad, které se na Hondě CR-V projevují, je opotřebení elektrohydraulické mezináprovové spojky díky vniknutí vlhkosti, které se projevuje pískáním. Jednoduchý poslechový test, který provedeme kroužením malého oblouku na parkovišti, by tento neduch měl prověřit. Ke konstrukčním slabinám vozu lze počítat také nízkou povolenou hmotnost přívěsu. To je 1200 až 1500 kg dle provedení. A také omezenou užitnou hmotnost. Prostorná kabina pojme 5 cestujících. Ale nudná šeť a množství laciných plastů vás bude neustále obklopovat, stejně jako vyšší hluk při delších cestách na dálnicích. K dobrým stránkám, které možná nejsou na první pohled zřejmé, patří dobrý výhled z vozu, díky bohatému prosklení karoserie a vyšší pozici řidiče za volantem. I když se Honda CR-V díky malému počtu provozovaných exemplářů obvykle neobjevuje v tradičních statistikách spolehlivosti, je jejími majiteli považována za velmi spolehlivý automobil. Výjimkou nejsou případy, kdy automobil ujede 200 000 km jen s pravidelnou údržbou, bez zásadních neplánovaných servisních zásahů. Koroze karoserie je této Hondě cizí. Výfuk budete vyměňovat asi každé 3 roky. Přednosti auta jsou vnitřní prostornost, velmi praktické řešení vnitřního prostoru, téměř na úrovni kategorie velkoprostorových rodinných vozů, elegantní tvary, spolehlivost, pohodlí a snadné ovládání. Mínusy. Vyšší hlučnost motoru a vyšší spotřeba. Moje Honda bere 13 litrů na 100 km a v LPG 15 litrů na 100 km. Na internetu se objevují informace o spotřebě 12 litrů na 100 km. A taktéž horší torzní tuhost karoserie. Časté závady. Vybité akumulátory, ohnuté klíčky zapalování, opotřebované tlumiče, rychlá koroze výfukového potrubí, a pokud máte auto jako já po myslivci, který je více v lese než na silnici, počítejte s tím, že Prahy a Lemy bude okusovat koroze. A ještě dodatek. Bude-li v komentářích velký zájem, udělám video o tom, jak jsem upravil své CR-V k obrazu svému.